Město Hlučín je situováno v Hlučínské pahorkatině, která v těchto místech tvoří západní lem Ostravské pánve. Poloha Hlučínska má zásadní vliv na druhovou skladbu rostlin a živočichů. Vodní toky mají zde převážně malý spád a náleží do povodí Odry. Rozsáhlá štěrkovna v nivě řeky Opavy má dnes především rekreační a v omezené míře i ornitologický význam. Fauna v okolí Hlučína patří do provincie listnatých lesů. Mezi významné přírodní lokality v okolí Hlučína patří jihozápadně a západně orientované zalesněné svahy nad řekou Opavou od Hlučínské štěrkovny až k ústí Bobrovnického potoka do řeky Opavy. Za pozornost stojí také městský park, který býval v minulosti součástí Hlučínského zámku. Na území města se nacházejí čtyři památné stromy. Lípa u mlýna, javor mléčný u domova dětí a mládeže, buk u parku, buk u polikliniky. Město Hlučín se snaží zachovat přírodní bohatství i krásu přírody pro příští generace. Neustále se snaží citlivě zvelebovat jeho místa, aby nejen zdobili město, ale stávaly se také příjemným místem k odpočinku. Aby byla motivována nastupující generace k bližšímu vztahu k přírodě, každoročně uděluje studentům za jejich práci zaměřené k ekologii ocenění občanského sdružení Hlučínská orchidej.